try and sometimes you'll succeed to make this man of me. All my stolen missing parts I've no need for anymore, 'cause I believe, and I believe, 'cause I can see our future days, days of you and me. To je vždycky totiž nejlepší, že když obrovský korporace znečišťují naše prostředí, ale řeknou ti, že když ty budeš střídit ty láhve, tak tím pomůžeš. Jo, jo, jo. No hele, teďka IKEA chce dělat bezmasí kuličky. Jak mají, že jo, v těch ty švédský kule, no. A důvodem je, ani ne tak jako něco jiného, ale že chtějí jako snížit tu uhlíkovou stopu. Mě by zajímalo, a ono to většinou takhle je, že ten bezmasej výrobek udělá ještě větší tu stopu, než ten masovej. A tak z jakého masa ono to je? Protože hovězí je nejhorší na naše prostředí. Bez toho ani kráv. To je mix vepřový a hovězí. Ha? A tak ty to můžou udělat jenom z vepřovýho. Můžou, ale taky můžou říct, že dělají něco pro přírodu, když ve skutečnosti akorát škodějí, víš? Já vím, no. Ježiš, tohle je nějaký proklej svinstvo. Ty na mě vybufne, ty na mě vybufne pan Drakman, ne? Ano, z toho regálu. Já budu se tě ptát na výroční save. Jo, tak počkej. Tak počkej. Já už ničemu nevěřím. Ech. Ech, ano. Víš co, sám bych tolik upřímně neřekl. Já jo. Fucking wolf. Eli, já myslím, že ty už se moc nehraje na to, že to máš za to. Mhm. Fuck me. Co pak to tam bylo? Aha. Dobrý načasování. To bylo úžasný. OK, co mohlo být nabitý, je nabitý. Co může být podpálený, bude podpálený. No, pokud se trefíš. Tlumiče nebudou plejtvány. Myslíš, že byl dobrý nápad se podívat na tu stranu, kudy ten šmej to očividně nešel? Ano. Mě to u tebe vůbec nepřekvapuje, takže jako... OK, tohle tak trošku nenávidím. Na tebe vybavne ze záchodku. No. Já nesnáším hororový záchody. Já je zbožňuju. Na hororových záchodech nikdy nebylo nic dobrýho. No nebylo, no. Šváby. Pozbírej, co jde. Bude se ti to hodit. Počkej, já to hru atmosféricky jako V3 demo. To musíš takový ty, víš co? Takový ty cinematický pohledy s kamerou. Netrápil jsi ty lidi, co se na to budou dívat, už dostatečně? Ne, ale mají pěkný odrazy. A jo, to jo. Čeče, já nesnáším veřejný hajzly. Já taky ne. Upřímně, já nemám moc daleko k tomu, že bych se radši posral, než abych šel na veřejný hajzly. Hele, ale to s tebou sdílím, tenhle ten názor. A to samý s Tojtojkou, viděl jsi někdy zevnitř? Jo? Prej hygienický. A víš, co je nejlepší? V Alex občas do Tojtojky, přímo do Tojtojky, hodí nějakou dobrotu, takže tam musíš sáhat rukoma. Výtečný. To je výborný. Jako já to říkám, jo, mě spíš vadí ta dezinfekce než ty hovna. To bych to tam ne. Když máš tu dezinfekci míchanou s těma hovnama v té Tojtojce, tak mě spíš vadí fakt ta dezinfekce než ty hovna. Je. Yeah. O bože. A... Tak... Oni mě... GSCčko tady řádilo. Oni mě nenechali během té cutscény přepnout na ten molotov. Bych to na ně hnedka růcil a bylo by to. Ty jde o to uvidějí tě, nebo ne? To uvidíme. Já myslím, že jo. Víš, já co myslím, ale nechápu? Viděli, no. Zatracený hajzl báby, jo. Protože, OK. Podívej. Shit. How do I get out of here?
já ti tady předhodím situaci, OK? No. Jdeš na hajzl. Teď tam hajzl bába. Když potřebuješ na záchod, tak to je 5 koruna. No. Když tam přijdeš se 4 korunama, to tě jako nechá si posrat kalhoty nebo co? No to záleží na babkách, že jo, a protože to jsou většinou protivní starý megery, tak ano, nechaj. By se to nemělo jmenovat záchody, ale zláchody, protože tam chodí zlý báby. No. A já nechápu, proč. Víš, kdo je horší než markeťáci, zatracený hajzl báby. Já nechápu, proč tam jsou vždycky ty nejprotivnější lidi. Když jediný, co chceš udělat, je se vysrat v klidu. Hele, dobře, já ti odpovím proti otázkou. Koho tam čekáš? Sexbombu jenom v podprsenci a dobrý den, vítáme vás na našich vysíracích místech, pojďte, čekáme na vaše hovno. Teď otázka si to... Okej, okay, ale teď otázka si to slyšeli ti další. Mám takový pocit, že jo, raťák. Nebo to jsou zbabělci a budou na tebe čekat, no nebo ne? Dokud mám broky, tak to je v pohodě, hnedka jak dojdou ty dva broky, tak budeme mít problém. No, to zjevně jo. Ale víš co, problémy to zase není žádná tady raritka, takže... Jo, jo. A? Tady někdo upgradeoval jejich Battle Station? Hmm. Podívej se na ten okoralý zdroják. To je Eurocase. Podívej se, jak to je křupavý normálně. To je Eurocase. Co na to někdo vyblil, no? Tohle byly vždycky první počítače, co jsi kdy vůbec měl. Prostě Eurocase, no name deska. A já třeba tady u nás na autobusáku. Tady u nás na autobusáku postavili nový hajzly. Jo. No. A jsou to hajzlbáby. Nebo takhle, jsou to hajzly operovaný hajzlbábama. Jenže problém je, jo. Že to okýnko, za kterým stojí ta hajzlfuchtle. Je tak strašně blízko k tomu hajzlu. U toho hajzlu, že ty děláš cokoliv, tak ona to uslyší. Takže no, tak ty tam sereš, jo. No. Ono to žbluňká, kdyby zházel kamínky do řeky. Jo, kamínky. A potom, co vylezeš z toho hajzlu, tak si jí musíš podívat do očí. Během toho, co ona slyšela, všechno to svinstvo, co jsi tam prováděl. No právě proto jsou tak protivní. No, já se jim nedivím. No, tak vidíš. Ale to neznamená, že je mám rád, okej? Okay? Ty se nikomu nedivíš, tvé, ale... Zatím, to, že někoho chápu, neznamená, že mě nemůžu líst na nervy. A jo, tak to je... To já mám s tebou furt, okay. No. Ale když chčiješ... Ježiš, chčiješ, já jsem zase u toho, já jsem okay, čekal, okay, že podívej, aspoň jedna jediná epizoda. Ale naťák, tahle epizoda už je takhle úplně někde v septiku, můžeme to tam i našema metaforama dotáhnout. Ach jo. Ale když chčiješ... Chceš přímo do vody, nebo do strany ty porcelánový mísy? Opět krásný téma, po straně. Já taky po straně, já nesnáším. Já nesnáším lidi, co chčijou přímo do té vody. Protože pak to zní, jako kdyby se stál půl metru od Niagarského vodopádu. Já to nechci slyšet. Já nepotřebuji slyšet, jak někdo chčije. Já to nepotřebuji vyloženě slyšet. Jsou lidi, kteří si tím ale dokazujou spoustu věcí. Když potom, když močíš na stranu ty porcelánový mísy, tak to jako tlumič. Jako kdyby si na svýho lulánka nainstaloval tlumič. Tyve, to jsou výrazy. Protože pak to nikdo neslyší, protože když máš samozřejmě zavřený dveře, tak to potom tlumí. Ty jsi skupoval novou materní doušku teďka, že jo? Tam, ne. Tam bych očekával tyhle ty výrazy. Ale jednou jsem, víš, že jsem jednou byl jako malý vyfocený v materní doušce? Ježiši, jsme ve školní družině nakreslili nějakého, nebo udělali nějakou figuru, nějakého mimozemšťana. A dostali jsme se za to do mateří doušky. Tak to je... Vypadám tam jako debil. Myslím si životní výkon. To budu házet do všech životopisů. Ano, něco ti blikalo na tom pultíku. Tak já se tam vrátím. No jo, fakt jo. Izolačka. No, to se hodí. Víš, já nechápu. Spoustu věcí. To máš zatracenou pravdu. Ale jedna z těch věcí, které já nechápu. Jo. No. Je taková ta chlapská zvyklost. Kdy... Ajeje. Ajeje. Mně to stačí, myslím.
Já myslím, že nepotřebuju víc slyšet, stejně jako ty nepotřebuješ slyšet chcaní přímo do vody, tak já nepotřebuju slyšet tohle. Já... Fakt ne. Fakt ne. Ne, to... Není důvod. Podívej se na nějaké nenápadnej tam vzadu. První týden prašivej. No jo. No. Bože. Teď tě obejde. On tě právě nalákal. Ty, ale na tohu je to hodně rychle. Já nechápu, mezi chlapama takovou tu prdící etiketu. Protože, okej, hele jo. Vždycky, když někam přijdeš, jo. Já jsem to strašně zažil ve škole. Divadle. Ale takový to. Yeah. Jo. No, takový to. Kdy? Bože. Mm-hmm. Takový to, no. Ale takový ten absolutně přijatelný a očekávaný standard, jo. Že chlapi před sebou mají zasírat a usírat. Jo, až, hele jo, to je takový to, jsi se svým kámošem, jo, a najednou. Tyjo, tady byl ale šťavnatej, co je to? Ty vole, ne. Ne. A já nechápu, proč tohle je očekávaný, jo, že před sebou chlapi mají takhle zasrávat. Já nechápu, kde se tohle vzalo, já jsem velký dobytek. Já to nesnáším. Já taky ne. Já nechci čuchat, co měl někdo v prli. No a ne, no a ne. Řekni, že nemám pravdu. S tímhle tím s tebou souhlasím výjimečně. Stejně tak krkání. To jsem nikdy neuměl, takže já jsem z obliga. Mě to nevadí na dálku, já to jenom nechci, aby mě někdo krkal do obličeje jeho snídaní. Já nepotřebuji čuchat jeho chleba a salám. Jo, kdyby chleba salám? Já mám kámoše, který si mě absolutně nestrpitel, já nemluvím za jeho zádama, protože on to ví, že si to o něm myslím, ale... Jeden... Jak nenápadný? Jeden můj spolužák to dovedl normálně na povel. A až tak. Že vyloženě po jednom tomhletom zvukovém efektu spadl ten obraz prezident ze stěny a nekecal. Taky musím hovat, že to bylo normálně zamění od Boha. Otřásla v základech. Mhm. Tak to se s tím povedlo. Myslím, že to normálně bylo znamení od Boha. Ano. Ale já mám... Okej, okay, mm-hmm. Okej, okay, tohle je problém. Tohle taky znamení. Ale já mám kámoše, se kterým vždycky když jsem, a on jde na hajzl. On za sebou nezavře ty zatracený dveře. A nejenom to, že za sebou nezavře ty zatracený dveře, ale on přímo chče do té zatracené vody. Takže no, to slyšíš normálně, jako kdyby jsi na YouTube vygooglil pissing sounds a pustil si to sluchátkama na plný kule. A já to nenávidím, já to nechápu. Já nechápu, ví, proč tohle chlapi dělaj. Ale on ví, že to nesnášíš? No on to dělá všem, on to nedělá jenom mě. Aha. No protože kdyby věděl, že to by jako vyloženě extrémně to vadí, tak jako dovedu pochopit, proč to dělá. A to bych respektoval. To bych naopak respektoval, to ne, že by mě vadilo. Ne, nerespektoval. Ale já tohle taky nejsem žádný zastánce, vím, že se to jako někde dělá, já to nesnáším. S tím taky moc jako, ne. V hajzlu normálně tenhle svět. Už aby přišlo to globální oteplování a udělalo z naší země koule ten fallout. Já to neudělá. Jak to můžeš říct, co udělá, máme taky to. Leťák, podívej, my už jsme dávno za tím bodem, kdy si můžeme něco udělat. Takže my to ještě nezažijeme, ale naši potomci budou pěkně v hajzlu. Ale nebudou, to by toto lidstvo mělo moc jednoduchý. Ale proč mám pocit, že ty nemoci, co jsme akorát dál a dál? No ne, to jako my se blížíme, ale takovým tím ruským stylem. Mhm, tak tudy ne. Tudy ne, no.
Protože nešlo by to přece přelíst tudy. No, nešlo by to nadskočit, no. My se radši zabijeme tamhle skokem na další schody. No. Skoro! No tak to byla věta. To bylo znát. Tyjo! A je. To je pěkný, no. Jo, tak tam jednou zaplave, že už v životě nikdo neuvidí. Výborný! Na jakou ulici jsme uprostřed daťákovy kancelářský budovy? Tady pracoval. Tady překládal manuály k pračkám, nebo co to dělal. To by se zdivil. No? To mají zatracenou houby. Víš co, daťák, já nedávám houby, dáváš houby. Jo? Já ne. Mě chutnaj. Já nesnáším, jak jsou slizký. A než řekli, že jsem je neměl jenom dobře připravený. Tak v životě měl jsem jich, zkoušel jsem je tolikrát a nikdy jsem neměl takový, co by nebyly slizký. A tak oni mají takovej povrch, ale... Já houby nedávám, už jenom kvůli tomu, že se neklasifikuju jako rostlina. Že jsou svoje vlastní kategorie, to mě něco na tom jako znepokojuje. Asi raz taky neklasifikuje jako rostlina. To je ale něco jinýho. No já vím, no. To... Protože pochází z něčeho, co se klasifikuje jako živý organismus. Ale houby nejsou živý organismus. Houby nejsou co? Ovoce. Houby nejsou zelenina. Houby ale nejsou houby rostlina. Houby jsou živý organismus. Dať jak můj prostředníček je taky živý organismus. No. Já bych ti řekl, kam si ten prostředníček můžeš narvat, ale vrátili bychom se zpátky k tomu tématu. Cože? Jsem fekální témata tady v našem let's play? Ne. Pouše tě zombidlo. Já jsem tu mačkal, jako kdyby nebylo zítřka. Ta epizoda bude opravdu kvalitní. Jo, to... Prostě všechny komentáře přesně jdou na tvůj Twitter a bude to. Ale naser si už taky. Ne. To spíš ty budeš nasranej. Já zruším Twitter, bude klid. Už se si nikdy nevozvu na mail, tak to taky budu mít klid. Pokud tvoje křeslo nevypadá takhle, tak nejsiš pravý gamer. Ježíš, no tak nejsem, no, ježišmarja, to je toho. Hele, taky seš toho názoru, že Twitter byla chyba. Ano. Děkuju. Ono i jako vůbec první mail tobě byla ohromná chyba. Nikdo ty tlačítka nemůže mačkat rychleji, když jsem je mačkal teďka normálně. To zbylo jak ty, já tehdy u Metal Gear Solidu na prvním PlayStationu při tý mučící scéně, kde jsem musel mačkat. Ale to bylo hrozný. Odrušený ovladače. A nemusel zmačkat nic, jenom Meryl umřela. Když to se lál, no ježíš. No, tak. Okej, dej mě tu brokovnice, já to vyřeším tak, jak to umím nejlíp. Bez myšlení a brutálním násilím. Tady by to ale šlo. Aspoň mají ty bouchačky nějaký zastavovací účinek. To i na tebe. Jo, to rozhodně. Ale kladivem do hlavy to musí solidně bolet, co? Zkus to na sobě. Abych se už blbější nebyl. No to ne, no. Se mě líbí, jak mají ty opulentní police a mají v nich celkem tak 12 knížek. Já mám takovou obavu, že já kdybych měl takovýhle police na zdi nebo prostě někde, tak bych byl schopný zaplnit věcma během jednoho dne. Jo, ale byl bys také jak v těch videohrách, kde se jedna knížka opakuje čtyřikrát, víš? Nebyl, právě že ne. No tak ne, no sorry. No nevím, jestli ti to odpustím. Je. Nabij! Tady máš kámošů. To teda? Jo. Yeah. To pojal jak v mafii, prostě dva do těla a jeden do hlavy. Taky doufám, že až umřu, tak se mě vypadne izolačka. Já myslím, že vím, co by z tebe vypadlo, ale nechci to komentovat. Hej, daťák, až to s náma za 60 let klepne, jak chceš být pohřbenej.
Já si respawnu. Já ani ne, hele. Já jo. Já ani ne, hele, já toho mám dost za 20 let, na to, no, skoro za 30, Ježíši Kriste. Ale na to, že ještě za dalších 60. A třeba se do 5 let stane něco, kvůli čemu nebudeš chtít z tohoto světa vůbec odejít. Čeče, ale třeba to je mimozemšení, no. Excom reale. Taky máš občas dveře do tvaru L? Já mám dveře do tvaru Y, měkčenýho fň. Jo, měkčený fň, no, to je moje oblíbený písmeno. Je, no. A ono může být za jistých okolností i číslem. Jo, to chvíli. Víš, proč nesnáším matematiku? Protože je bylo slíbený, že to budou čísla. Jenže pak se ukázalo, že to jsou i zatracený písmena. No, bývá to tak, no. Ano, všichni je mrzidla. Nejlepší je, když řešíš nějakou úlohu a po 25 minutách zoufalého upoceného snažení zjistíš, že X nemá řešení. Tak jako děkuju pěkně. Víš, co jsem nesnášel? Takový ty zadání, kde výsledkem byla nula. No. Protože to působilo jako, že ten člověk, co to psal, si říkal, haha, já budu chytrej, já jo, to udělám jo. Nulu, lol. No, no, přitom stačí napsat jednou nulu, no. No. A sakra, Eli, dělej! Ježiši. Eli, rváč! Ježiši. Fuj. O Ježiši Kriste! Hele, možná přece jenom se do té řeky podíváme, raťák. Asi jo. To je ono. Tak aspoň uvidíme, kam ten tunel vede, hele. Já jsem to vědět nepotřeboval. To je špatný! Jako kdyby ta sekce z tunelu z jedničky nestačila tam ke konci. Ježiši, ty domí všechno v tom ksichtě, furt. A bohu ví, co za bordel infekční v tom je, hele. No, já nechci domýšlet. Tady jenom se mu narazíš o nějakej šutr, nebo tam někdy bude ocelová tyč. Ne. Nebo něco ostrýho, třeba jenom zlomená traverza. Nebo tady někdo hodí toho aligátora. No. Nebo tu babičku. Nebo nějaká hajzlbabka. Tak to je skutečně ten největší ze všech hororů. Bože, zatracený stoky! Proč každá videohra musí mít stoky? Proč každá videohra musí mít stoky? Ale tak ono je to vděčný, to je vděčná lokalita, no. Ale pro mě to je moc jako domovský, já chci zažít něco exotického. Já si vždycky vzpomenu na ruský metro, no, nevím proč. Podívej, Eli máchá rukama, dej to dobře. Ne, Eli se naučil máchat rukama ve správném tempu, víš? No. Teďak, podívej. Když tě hodím do bazénu s asfaltem a budeš máchat rukama, tak si nemyslím, že ti to pomůže. Okej, okay. Sorry, jsem neviděl, že jsi italská mafie. To jsem neřekl. Ale ani jsi to nezapřel. No, ale nepotvrdil jsem to. Ale ani jsi to nezapřel. Nech to, nebo přijde dom Lukas. Lukáš? Ne. A Mikulovi? No, ne tam mříš, no, to ti musí stačit. Ajej. Mě vždycky dojali takový jako ty politický odpovědi, jo. Takový to. A pane ministře, co si myslíte o těch... Viděl jste láhve, jak se tam nadskočili? Jo. Pane ministře, co si myslíte o těch zatím nepotvrzených obviněních, že jste ubodal toho bezdomovče včera večer v Praze? A místo toho, aby to pan politik, pan ministr zapřel, tak řekne... Tak já myslím, že já si vážím veškeré podpory, co jsem udělal, ale aktuálně o tomto nemůžu mluvit. A vždycky, když vidíš nějakou takovou odpověď, tak je jasný, že to ten člověk udělal. A nebo takový to, no, nyní to nemohu vyvrátit ani od, jako potvrdit. Ano, místo toho, aby ten člověk prostě řekl ne. No jenže to by byl rezolutní, že jo, to by bylo rezolutní stanovisko, přímá odpověď, to oni nesmíjí. Můj prostředníček je taky rezolutní stanovisko. No. Mně se nejvíc taky líbí, když prostě se někdo takhle blbečka zeptá na nějakou úplně primitivní otázku. A to začne. No, my jsme jednali s našimi kolegy a jako myslím si, že jsme tam do toho dali opravdu hodně zájmu a to nikoho nezajímá, ty jak dlouho seděli nad chlebíčkama a žrali je tam a usírali mezi sebou. Jo, to jako...
to nikoho nezajímá. A on prostě mele. On mu do toho teda ten moderátor skočí. A on furt mele přes něj. Protože on to potřebuje domluvit. Yep. Ten nechutnej debilní cans. A stejně po 20 minutách se ten moderátor teda, když už on dokecá, tak se ptá, no a tak teda jak to bylo? A on ti to zopakuje. Ale on si to pamatuje slovo od slova úplně stejně, jak to řekl před těma 20 minutama. Ne, ale on to neměl nacvičený, okej. Okay. Neměl, no. On to říkal od srdce, tak jak jo. Si to myslel. On to říkal od prdele a tak jak někdo myslel. Tak jak mu to pan právník napsal. Ano. Protože ty nemůžeš na férovku nic říct, protože by tě mohl někdo citovat, že jo? Pražský metro! Ano. Moje. Tyve, dopravní podniky investovaly hodně peněz do automatů a ty je takhle ničíš? Ano. No to je správný. Já jsem si myslel, že tohle je záchod. A vyváš. Já jsem si myslel, že tady to tmavý, že byla jako mísa od záchodu, že tady někdo položil záchod. Koukej, výtečný. Takhle to tak vypadá. Ne. Okej, no. No, já jsem teďka někde v časáku viděl šílenou, děsnou věc. A to vůbec nevím, jestli o tom chci mluvit. Jo, ty z našeho číslo z mateřský doškou, kde jsem byl já? No, hele, blížilo se to tomu. A jmenoval se dámský pisoár. To byla vlastně jako z plastu taková... To je takový ten trojúhelníček, takový ten trichtýř. No, ale to bylo jako... Takovej ten, taková ta nálevka od kanistru, jo. Jo, šnorkl, jo, to je šikovný. No, jako... To jako, hele... Já ti nevím, no. Dobře, ale tady tak všichni mají takový ten attachment na tu hlaveň, jako my pánové. Ale ne, ale tak vím si, že uvidíš nějakou slečnu, která z toho vychčije, dobře. A to pochcaný strčí do kabelky. Ježíš, tak to zabalíš do nějakého plastového toho, ne? Táčku. Nebo to umyješ, ne? No pokud máš možnost, kde to umejt. Protože tohle je většinou dělaný do míst, kde jako opravdu ty hygieny moc není, no. Jako třeba klamovka. No, jako třeba klamovka, ano. Ježiš, tohle zase nějaký prokletý les, daťák. A ten les je hezký. Já, zmrzlina. No. Nebo tak hot dogy? Si dej něco. To spíš hot dogy. Ty prdele! Co to zase je? To jsou ti kultistí. Já jsem říkal, že tohle je nějaký prokletý svinstvo. A víš, co je nejhorší? Že opět no ten šíp bylo to, co tam drželo tu zotrcenou krev. Kultistí. O, tak pojďte vy, parchanti. Ježiši. O, tak pojďte vy, parchanti. Jako jsou docela vnímaví, ale. Jo, to rozhodně. Jo, ti šli dolů. Ten nestih ani ně. Co myslíš, bude nápadný, když náhodou najednou zasne ta pochodeň? Ne. Já se ho nechci postarat, protože mě je jasný, že hnedka mě potom vlezou dozad. Teď si tam hvízdá už jenom pro sebe. A navíc tenhle strejda má šípe. Víš, ale co docela nechápu, když teda neslyšeli to pískání toho třetího, takže se nevrátili k němu, jo? Tak víš co, kdo ví, kdo tam píská? Co no může ne, to myslet, byli oni. Ježiši Krista. Mhm, a tam máš dole ještě hajzla. Mně se líbí, jak když šoku míříš, tak Elina cvakne tu pistoli. To je strašně pěkný detail. Hele, to je lepší než to, co mám já. Je, no. To je kladivo z toho, z... Víš, jak se jmenuje z Baumaxu? Ježiš. Na jedno použití. Použij se na tyhle střely. Proč vždycky v apokalypse se najdou takovýhle magoři? No... Proč je. Nejednou? Nikomu prostě nestačí někoho zastřelit. Proč musí oběsit a vykuchat? Já nechápu, že to neřeší... Tyvo, tam jich je. Tam jich je, jak nachcáno! Já Soukavíšku. Nechápu, proč to neřešej tím, že se třeba zahrajou šachy. Přesně, já nechápu, proč prostě nemachají rukama. Jo. Mhm. Tyhle okay. Tam jich je, ale...
Žerlínu. Tam tu jsou oba moc. Tam jich je fakt ale šíleně moc. Já myslím, že tolik lidí jsem nesejmul, nebo vůbec tolik animáků jsem nesejmul v celý první řadě, jako ty v polovině druhý. Jo, no, tak víš co, svět je krutější a krutější. Viz rok no 2020. Dobře. Tak ale kde se ti lidi takhle namnožili? Tak jako hele, co jinýho budeš dělat v apokalypse? Hele, za těch 5 let, co to je od té jedničky? Takže by někdo prostě měl takhle jako vášnivý noci a během, já nevím, 5 let měl 30letýho chlápka? No, tak to snad nefunguje. Já jsem se třeba narodil jako dospělý, já jsem nikdy dítě nebyl, díky bohu za ty dary. Ty ses nikdy nenarodil jako dospělý. Podívej, OK, věkem jsem dospělý. No, dobře, ale... To nestačí. Já to grglání, když někoho někdo podřízne, tak strašně nepříjemný v těch filmech a hrách. Jesus. These must be the scars. Jezvenci, jo. Zkus to zmodifikovat a dej tam zub takový ty... ty trubky, taky to... Mě, mě. Oh, hej! Aha, ale... Kulový. Jasně, proč si ji vzít, že jo? Už jsem si dělal naděje. Proč si Ellie nemůže vzít? No. Je ve všech ohledech lepší. Je no. Ale tak já mám rád tyhle opakovací ksindly. Ale jo, takhle když na tebe ten běží... bolt action notepad. Když na tebe běží 5 hajzlů, tak... Hořící auto. No. Tohle bylo dostupné jako wallpaper. Jako živý wallpaper pro PS4. Jo. Jestli jsi mohl nastavit hořící auto z Last of Us 2 na dashboard. Tady kabeláže. No. Takhle si představuju Prahu. Ano, ale fakt to tak je. To kdybys... Dole si akorát ještě představ koleje. To kdybys potom něco hodil? No tak nic, tak to možná trošku zajiskří, ale jinak nic víc. Co kdybych potom někoho hodil? Ty ne, takže toho se nebojím. Co kdyby potom někdo mě hodil? To taky není fyzikálně možný. Co kdyby potom někdo někoho hodil? Tak by ten dotyčný asi neměl zrovna nejlepší den. Skrátce, fukovat tyhle píply. Jasně, to nakreslila Ellie během té doby, co byla v té trávě, co? Ano. Víš co, teďka takový vhodný moment na pročítání deníku. Jo. A ten cech. On by to šel prolíst. Nešlo. Ale jo! Tady chybí jenom bezdomovec, co by stálo vedle toho barelu. Ale to tak nefunguje. Proč ne? Tak někde to muselo vzniknout, podle čeho to ty média začaly takhle vyobrazovat, ne? Ale jako... Podle mě se to někde objevilo jenom jako návrh, no a někdo se toho chytil a pak už to jelo samo. Ne, někdo někde viděl bezděláka, co stálo u hořícího barelu. A tak asi jo, ale já jsem nikdy jako naštěstí tohleto neviděl. Jo, ale ty jsi taky nikdy nenašel hromadu pornočasáků v lese, takže... To je fakt. Nikdy jsi ani neznal nikoho, kdo nenašel jako hromadu pornočasáků v lese, jo? Naštěstí ne. To je šílený. To, já nevím, jestli jenom žiju prostě v divném místě, jo? Ale za mě to bylo tak běžný. Já jsem na základce znal aspoň 4 další lidi, co našli pornočasáky v lese. Ach jo. Nebo já jsem je nenašel v lese, ono to bylo u silnice v Kroví. My jsme vždycky chodívali ze školy, domů, s kámošem. Vlastně s dvouma kámošem, ano, jeden po cestě se potom odpojil, protože šel jinudy. No a vždycky, když jsme šli kolem jedné zatáčky, tak tam bylo křoví. Se odpojil, protože mu vypli Wi-Fi. Tak tam bylo křoví. A občas jsme do něj zalezli, když jsme neměli nic lepšího na práci. No a jednoho dne jsme do něj zalezli a tam byla hromada pornočasáků. Nebo hromada, no, asi 2-3. To tak já hnedka kontaktuju Ústav pro český jazyk a řeknu, že hromada jsou 2. A já jako, OK. Podívej.
Já nebudu kinkshamingovat, jo, lidi si dělají, co chtějí. Pokud se chtějí honit na časákama někde v křoví, tak dejme tomu, jo, pokud někomu neobližujou. Ale já nechápu ten princip, jo. Tak jako někdo si koupí časák, vleze si do křoví, vykoná potřebu, nechá ho tam a jde domů, jo. Já nevím, asi jo. Jako jednorázový porno. Myslíš jako one fap, jo? A asi jako aby to nenašla manželka, nebo já nevím normálně. Já mně se tady to stalo, znám lidi, kterým se to stalo, ale nikdy jsem zatím nechápal ten princip. Já nechápu, proč to nemůžu prostě strčit pod gauč třeba doma. No tak třeba manželka šmejdí pod gaučem. No dobře, jak to strčí po ten druhý gauč. Tak třeba nemají druhý gauč. Dobře, jak to strčí někam. Když kdyby to měli kam strčit, tak nepotřebuju porno časáky, no. Jako, těžko říct, no. Jednorázový borno. Borno mýtus. Jako mystifikuje mě to, jo. Já nechápu, proč vždycky to musí být, proč vždycky to hážou do nějaký dřevinovitý lokace, jo. Vždycky křoví. Vždycky to je někde v pařezu. Vždycky to je někde v lese. Nikdy to není zašitý třeba za cihlou někde, nebo tak, ne. Vždycky to musí být někde, kde rostou stromy nebo nějaký zelený bordel. Já se zeptám a vím, že to zase bude spousta keců, ale jak bys si chtěl dát za cihlu časopis? Tak zvedneš cihlu, dáš pod ní časopis, ne? Jasně. No a ne. Jak v adventurách, ty. No jo, zvedneš cihlu, pod ní slon. Potom z kapsy vytáhneš žebřík. Ty nemůžeš dát pod cihlu časák. To nejde. Tak kdyby třeba byla kupička někde cihl, tak pod ní dát časák, no. Mně to tak kdo se ti s tím bude srát, to ti to radši každý fakt odhodí do toho keře, no. No, my jsme ty časáky našli v igelitovým pytlíku. Takže to, že je chtěl ochránit před těma vlivama přírody a že je rovnou nevyhodil, nejspíš znamenalo, že se k ním hodlá vrátit do toho křoví. Mm. Já tohle nechápu. Seriózně. Tak třeba to byla návnada. Já nevím. Jestli někdo to dneska znajde, tak moje žena Paige na mě čeká ve starým kongresovém centru Pique and Convention, hned naproti pivovaru. Prosím, odneste jí tyhle léky, těhotná mohla by bez nich zemřít. Myslel jsem, že to zvládnu, ale ztratil jsem příliš krve. Utíkal jsem lesem, když se ozvalo zapískání a najednou mi z boku trpěl šíp, Musel jsem se schovat tady. Myslím, že jsem tu byl v bezpečí. Horší už to být nemůže, no ne? Začíná mě být zima. Když už jsem tam v nemocnici bral všechny ty léky, mohl jsem nabrat nějakou krev. Já vím, blbý for. To byl for? Však ona vám poví, že dělám jenom blbý fory. Jestli Paige najdete, řekněte jí, že jsem zemřel pokojně. Řekněte jí, že chci, aby žili šťastně. Řekněte jí, že jí miluju. A ještě jí řekněte. A neříkejte jí o těch časákách v lese, co jsem tam nechal. A jestli to bude kluk, ať mu nedává jméno po mně. Ať mu dá jméno, co jsme vybrali. Simon Witzkers. No to je kouzelník Šimon. Jo no. Chtěl bys do Feral Pit? Já myslím, že Feral Pit je každý obchod. Cilantro de Vil. De Vire. Erotika Paradox. Jaká zase erotika? Ty už jsi úplně posadlej. No, mi říkám. Sorry. Jako já nevím, co je horší, jo. Ta myšlenka, že někdo tam ty časáky jenom prostě tak ohrodí, nebo že se pro ně hodná a hodlá vrátit. S tím odhozením nemám ani tak moc jako psychologický problém. Proč je nehodí do koše? S tím vrácením. No tak když je má v igelitovým pytli, tak je asi nechce vyhodit, že jo? Víš co, lidi jsou divný, taťák. No nepovídej. Já jsem to poznal na sobě. A koukám, že nejsem jedinej, hele. No, bohužel ne, no. A by se znudil, kdyby všichni byli normální. Ne. Teď jde nemocnice. Hospital. Teď je o test, tady jsou ti kultistí, ti pomatencí. Tak vzhledem k tomu, že ti kultistí... Tak je líp prolesné. Vzhledem k tomu, že jsme přes chvilku postříleli v tom lesíku, v tom kapradí, no tak jako nevím. Sleduj, jak někdo popadne tady. No jistě. Nebo si zahákně oba to. A nebo tak, no. Nebo uděláme ují. Mhm. Jo?
že vojáci vlv jsou taky magoři. Možná bych mohl zasunout baterku, co? A tak, to byl voják vlv, jo? Mhm, hezký. Tohle byl, ty vole. Výborný. Mhm. Ty vole. Now he is free. Jo, to jako jo, no. Škoda, že ho nešlo zachránit, no. Volný jako pták normálně. Mhm. Víš co, kdyby se vystřílel čas, tak se uškrtí. Tak proto tam, kde jsme na začátku, nebo kde já jsem měl problém s přesením toho kabelu. Proto to nebyl kabel, proto to byla oprátka. Hmm. Ty vole. Mhm. Na sakra. Jako asi by mi bylo podezřelý, že najednou zmizela ta pochodej, no, že najednou není světlo. Proč to utná ta tráva? Parchanti! Teďka neříkej, ty idiote! No jo, nebyl to tak snadný, jako nechat uškrtit chlápka na oprátce. Jo no, ale víš co, teďka už je volnej. Jo, neměl přesně, by si stěžovat. Ty jsi je vlastně uvolnil. No, teďka už je volnej. Jako no. Holoubek. A tak to je od tebe zase hezký. Teď už hledá dům holubí. Hm, dom holubí. Ale víš, že Schilling, který to zpíval, že mu bylo 30. Já vím. On vždycky zněl jako nějaký vychlastaný 70-letý dědek. No tak, jako... To už tak prostě sráči. Je, no. No, já jsem ho právě... Jo, srap. Jo, máme komunismus. Ty vole. Já jsem ho právě googlil na Wikipedii a ono prý okolnosti ohledně jeho smrti, protože on umřel někdy ve 30. Prý jsou absolutně neznámý. Jsou že doteď není vůbec známý, co se stalo. No, to je fakt, no. Že se někdo utopil a nikdo neví proč, nikdo neví jak. Ale... Pak jsem myslel, že to zpíval nějaký 70-letý chlapek normálně. Ne, ne. No tak teď už vím, že ne, ne, no. No. Ale myslel jsem, že jo, jo. No tak. Mám šmejk. Zjistil jsi pravdu. Yep. Mhm. Dva šípy. Musíš pečlivě smířit, no a hod máchat rukama, no. Tak já myslím, že když chceš mířit, tak právě nesmíš máchat rukama. Ty vole. Mhm. Tak tohle je hezký. Ty videohry. Tě baví, co se nechat vošpinit střevama. To je šílený tohle. To je svinstvo, naťák. Nech se naťák, nech se navádět. Pak budeš svobodnej. Ne, ne. Co kdyby jsme založili kult? Ne. OK. Tak já založím kult a ty v něm nebudeš. No, díky bohu za to. Ale tady batok s věcma. No vidíš. Tam jsou kultisti s věcma. S hodně věcma. Ježiši. Jo, tamhle další, no jo. Ty vole. Něco na tom srpu je extra brutálního. Ježiš. Okej. Já už jsem si myslel, že tam jak je na té operáce, tak je další. Já taky. Ježiš, tohle by ti každou chvilku mohlo spadnout na palici normálně, tahle garáž. No, pokud by to byla novostavba, tak nepochybně. Půjdi se, to asi jsou ty. Já mám teda větší problém s opravdu nově postavenýma barákama, než s těma staršíma. Protože to nevystálo test času, no. No. Jo, další! Další, no. Takový příjemný prostředí. Kutku výborný. Ježiš, proč to děláš? A je, je. A je. No, kde jste vy, magoři?
Já myslím, že budou za tebou. To jsou takový strašný magoři! Ne, to jsou úplně v pohodě fajn lidi. Jedna věc je, když je chce někdo zabít. Druhá věc je, když je chce někdo zabít, je to totální magor. No, tak rituálně se tě chce zbavit. No. Jo! Obětovat tě satanovi. Fake střev si udělat náhrdelník. A proč ne? No zase proč jo? Je apokalypsa, musíš improvizovat. Jo, jo. Už mi to jejich výzdání ale sere teda. Ale ono to je dobrý, protože aspoň vím, že nejsou aktuálně super blízko. Aha, žávůl něco říkal. To si jenom trošku zakuckal. Proč musíš všechno podpalovat? To je jako očistej oheň nebo co? Ano. Nebo to jsou pyromani, no. To je výborný. Tohle světa zbyly úplný trosky, tak ještě ty trosky pojďme podpálit. No ale počkej, to jsem taky zaslechl jako spoustu takovejch názorů, že spalme to všechno a postavme znovu. To je neskutečný. Hele, kdybychom všechno spálili, tak Licu už se nedostane na tu. Do tohohle stavu, kde jsme teďka. Kdyby jsme všechno spálili, tak zůstaneme už v době kamenej. Já vím, ale spousta lidí si myslí právě opak, že se to jako postaví samo znovu. A jakože dobrý. To je neskutečný názor. Jo, jakože ono se to nějak vymyslí, jo. No jasně, protože oni to spálej a někdo za ně to postaví. Jo, tak to je dobrý názor. No. Ten je úplně výborný, hele. Kurva, kde tě, aha. Šmejdi. Ten to dostal snad přímo do krční tepny. Parchant, ani munice z něj není. No tak ta nebude nikdy, víš co? Ta nebude nikdy! Už si začínám zvykat, hele, ale to neznamená, že jsem z toho nadšenej. No, to nemáš bejt. Taky, že nejsem. To je dobře. Člověk nikdy neví. No, já bych věděl, ale... Víš co, člověk nikdy neví. To říkám, já bych věděl. Kdo zás? To je ale hrozný. Tady jich je tak tisíc, ne? Čím je na sluchátko? Tak ta podlaha to nebude asi. Tak já jsi nebyl tady. Tohle není ta část garáže, kde jsem byl, že ne? Já myslím, že ne, no tady jsou léčiva, takže určitě ne. Jo, ty jsi to obešel. Nějak asi jo, no. Asi jsem tady byl, ale z trošku jinýho úhlu. Nebo zkusíte ještě dolů. To je daleko. Jo, tak to, když je to daleko, tak jo. Jo, mít tlumič na té pušce by bylo fajn. Nevedeme. Nevedeme, no. Máš zatracenou pravdu. Ale tak můžeme si poskočit. To by byl fakt možná tlumič na jedno použití. Jo, parchanti. Tamhle je. Parchanti. Zatracený parchanti, to jsou daťák. Serafita. A žádný šípy. To je jasný. Nevedeme, no. A víc nebudeme, to je na tom to nejhorší, víš? Já vím. Ty výzdací parchanti. Mně už to sere. Já jim závidím, protože já výzdat neumím. A teď je to tak protivný, že mě ani nevadí, že to neumím. A je. Jak si tě mohl? Tak jo, no. Bych potřeboval, aby... Teď se vykulíš jak John McClane. Či oni jsou tady pod tak blbým úhlem, daťák? No. Víš, co to tam hluplo? Něčí hlava, nevadí. OK, hele, ale tohle možná bude fungovat. Ježiši. Jop.
Oni do toho vyzání dávají veškerou jejich energii. Don't take any chances. Yeah. To bych nedělal. No to ti nemělo projít. Vidíš, mě nevěděl. No, teď už ví. Ježiš, zase. Ježiši, dva. Ale no. Tentokrát to byl dobrý nápad. Jo, teď jo. Teď už to nebyl dobrý nápad. Teď ne, no. Je. Yeah. Mhm. Znova. Tě vytáhne za ty nohy. Je potřeba menší relokace! No, to říkám. Neťám čistý si, co říkala, sakra! Máš málo života. Mhm. No. Já jsem se chtěl dostat za ten nákladák. Kdybych trefil ten druhý náboj, jsi zatracený pistole. To, že chtěl? No, chtěl no. Jo, mhm. Plán B. Takovej pokladač min. Hodit na tu minutu flašku by bylo solidní. Ono to asi nebude potřeba, hele. No. Aha. Je. Yeah. Tohle mě projít nemělo. To ne, no. To jak nacvakne tu pistole, je dobrý. Střel ho do kotníku. Ježi, by to byla jako Achilles, jo? No jasně. Je. Yeah. Tak ne. Ježi. Je to hol, co to je, naťák. Někdy vyhraješ, někdy na tebou vyhrajou oni. Někdy přijdeš o rameno. Je. Yeah. To mají dvou hlavňovky, nebo co? Vypadá to tak. Ježiš. Okej, okay. Myslím, že pomalu na čase vypnul ten zatracený fotorežim. Protože to docela narušuje jako tempo. Ne. Jo ne jo, no tak ne no. No jenči, kdo to teďka bylo, víš. V tom ovládání, ne? Já ti nevím. Fotorežim? To je přímo jenom zapnutí toho režimu. Že takhle. Kurák panu umyvadlo. Se mi líbí, já tě vždycky vytáhnu za ty nohy spod té postele nebo toho. Ale to je džípu. Dobrý, ono to je hezky dynamický docela je. Ale jo, ale takový jako pod sem neschováš se. Protože většinou, když vidíš takovýhle věci v traileru, tak to je totální lež a někdy ta hra pak neprobíhá. Šmejde. Ale v téhle hře si skutečně můžeš připadat jako v tom traileru. Připlížíš se? Tak ne. Počítal se to jako připlížení? Ale jo. No vidíš, máš zase všeho blnu. Teď jsem to chtěl říct. Za tebou ne. Jo, tamhle. Ještě o tamtať. Hlavně, že Ellie už říkala tak jo, jako kdyby to byl poslední. No, on byl možná tady v této malé lokaci, že jo, ale jako pochybuju, těch tam minule bylo mnohem víc. Tahle sekce mimochodem byla v traileru. Jo? Já jsem se na to nedíval, takže tahle sekce byl úplně první gameplay, co kdy ukázali. No. Já bym jenom, jak tam byl ten artwork s tím, jak se Ellie krčila za tím stromem a tam byli ti kultisti, no, to je jo, no, tu sekci jsme teďka odehráli, no. Já vím. Maškara? Maškara, no. Ten sim. To nebylo moc mercy. To ne, no. To bylo takový docela jako nemercy, by se dalo říct. To bylo takový to nasercy. Co zás? Podívej. Mně stačí málo k tomu, abych byl pobaven. No tak, to je dobře.
máš nějakou fobii ze skla? Zanechávám svý znamení, viděl jsi někdy sám doma? Tam puštěli vodovodní kohoutky, tak já rozbím skla. Ten životopoklip se je docela těžký, hele. Zamčený dveře? Ještě schodí, je. Jo, tak tady ten chlapík je takový trošku mohutnej. Jo, tak to je velký chlapec, no. To bude boss. To je velký kluk. Koukám, někdo popal zeleninku. Ty vole, co to je? To je Nemesis z Resident Evil, ne? Yep. Jo, další. Jo, ten je nějaký super odolný. A sakra, Elina, by prosím! Okay, tohle je problém! Proč mám takový pocit, že jsem hrával už i líp? Proč mám takový pocit, že dneska není můj den? Jestli jsem to chtěl říct já zrovna, no. Ty vole. Macha Nemesis. Jo. Jsem vůbec netušil, že ten revolver nebyl totiž nabitej. Ty, jak to ze sebe sklepal ten oheň. Tak jako to je docela realistický docela. Nic na něj hodil molotov. Ty vole, co to bylo? Matelka. Jež. Nivo nereaguje na zásahy. Tak je to velký chlapec, co? Jdem to nevíš, že každý kilo... To nevíš, že každých 10 kilo znamená, že o jeden kalibr víc dokážeš vytrpět? Jo, takhle. Tak teď už to vím, no. Ti povím, jak to uděláme. Molotov moc nepomáhá. Takhle to uděláme. Jo, tak... Dobře. Je to hold řešení. Ale jo? Teď se někam dostáváme. Tak tohleto... A jeho zatracený kladivo má dvě použití. No, to tvoje taky. Ty vole. Výborný. Co to je? To je krumpáč. Jo, má docela rozumný rozmach, si myslím. To jak ta sekera z, od Pyramid Heada. Ano. Jaký vláčí za sebou. Počkej, Pyramid Head má meč. No tak meč, já myslím jako čepel, no, tak jsem řekl sekera. Jo, no. Jsem tě musel opravit. Já vím, to je nutný. To je jediný vítězství, který v životě můžu dosáhnout, tak mě to neber. Já ti to neberu, ale ty vole. To kdo by to čekal normálně, že takovýhle makaný kreténi toho vystrží tolik. Molotov, výstřel. Ale konec dostal ten zatracený srp. Vidíš, komunismus vítězí znovu. No, když je dobře nabroušený. To teda jako... Jako na tom srpu něco je, no. Vždycky takhle zbraně, co nemají být jako zbraně, ale to jsou třeba zahradní náčiní. Který je používaný jako zbraně, něco je v tom jako potom extra štípe, no. Tyjo, 4 náboje. To se máš? To je víc než obvykle. Na takovýhle množství zásob nejsem zvyklý teda. Tyve, jako teda chlápek to tam dobře vedl, no. Ne. Scanner. No. Ta největší zrůda ze všech. Já už bych teďka nesouhlasil. Náhodně ten spodní šuplík, který chtěl otevřít, ale žádný jiný. Tak věděla, že v žádném jiném nic není. No a proto nebylo nic ani v tom spodním, no. No, protože ta hra jí přece nemohla takhle jako zrušit to očekávání. Splamat. Ta hra mě normálně vošulila, raťák. Ne. Byl jsem vošulen. Tak to se ví, že vždycky jsou věci jenom v těch spodních šuplících. Ty jo, podívej na toho gamera s dvouma monitorama. No jo, a to máš na tom ramenu, hele, upevněný. Aha, no jo. A nejde, podívej, jak to je upatlaný. No, no tak, víš co, přes časy byly dlouhý, tak. Dobrý dveře.
Nejenom, že jsou zabarikádovaný, ale ani podlahu před sebou nemají. No, mají k sobě dobrý přístup, no. Jo, to jo, no. Víš co, to je pro vozečkaře. Jo, tam budou nějaký dobroty. Tam bude rotační kulomet. Sadíme se, že nahoře bude zase na schodech. Není tady skříň na nich hozená. A mohl tam být pan nabušený kultista. Ulovíme si večeři. Podívej se na tuhle bojovou arénu, jenom se podívej na tuhle zatracenou bojovou arénu. To je úžasný, no. Podívej se na to krytí do poloviny těla. A blížíme se. To je totiž přesně jako v těch PlayStationových Spider-Manech. Kdyby tohle nebyla bojová arena, jenom to udělali jako bojovou arénu, tak bych to docela ocenil. No. Jo, to beru, no. Ale vypadalo to tak. Protože takhle to je ideální způsob, jak můžeš totálně zmást očekávání hráče. Jako nám chybí podlaha. Jej. Výborný. Teď někdo chytí do lasa, vytáhne na tu střechu a bude tam boss fight. Jo, bo to pice pod hladinu. No a to nikdo nechce. Tam tě někde uvízne noha a utopí se. Jo, kdyby. Myslíš, že by technicky bylo možné uhořet pod vodou? No... Já myslím, že jo. Ony jsou nějaký látky, které jsou hořlavý i ve vodě. Já jen no, že jsou takový ty světlice, takový ty sirky. No. Bych se musel zeptat někoho informovanějšího. Farmacáž pana Vesna. No. To je divný, počkej. Dovedeš si představit, že tvoje příjmení by bylo 3855? No to není příjmení, to je délka pohlavního orgánu. To bys musel mít pak stočený jako hasičskou hadici. No to on měl pan Weston, nebo jak se jmenoval. No tady o tom píše. Ježíše, pro mě! Tome, pořád slychám střelbu! A to v těch nejpodivnějších časech. Nemáme nikoho, kdo by nás před tou šílenou sektou ochránil. Nemůžeme čekat, až nás Wolf najde. Musíme se dostat na jejich základnu a přidat se k ním. Začal jsem v trezoru schraňovat, je další trezor. Začal jsem v trezoru schraňovat zásoby. Teď vyrazím oblídnou nejlepší trasu, vrátím se co nejdřív, dávaj na sebe pozor. Martin Luther King. Miloš Konvička. No tak, hledej safe, no. Hledám, to máš pravdu, že hledám. Tam vzadu to vypadá jako dobrý místo pro safe. Tam je i nějaká kartotéka. No, jistě. No. No. 3855. Sakra. Tak 3855. 3855. Dej tam samý nuly. Takže nejdřív oblídeme textury ve světě. Musíš tam dát flušot a ono to pak půjde. Já chci, aby nějaký ten trezor měl kombinaci 0000000. No, bylo by to pochopitelný docela dost. Je, novej stůl. Docela se bojím ho aktivovat, věříš? Ale jenom 17 součástek. Co by se mohlo stát? No, to možná bude kus té kombinace z toho čísla venku, no, ale... Jo, tady bude kód k trezoru. To je pan Weston, no. Podívej se na toho chlápka tam dole. Ty vedy, to je to? To je ten SpongeBob, ne? To je houbový Robert. To budou náhodný ceny. Nějakých produktů. Ale napadlo mě to, nebo tyhle kategorie, víš? 4-4. Ne, lídejník teďka ne. Hele, a ty máš ceny. 3855523. Ty vole. Jaha, ono to šlo ještě scrollovat. No jo. Ale podívej, je to 3855, měli jsme pravdu. To je ale docela teda amatérský. Víš co, já myslím, že po tom předchozím sejfu si hra uvědomila, že bychom tady byli skutečně do rána.
A to je hezký, když máš třeba, že jo, číselník na vstup do budovy a ta budova má přesně to čtyřmístné číslo, no. Takový nenápadný. A pak by bylo 99 variant na to poslední dvojčíslí. Hmm. Teď kdyby to bylo špatně. No. Jsem čekal, že v tom bude schovaný pan Weston. By pan Weston měl takovýho trošku jako zapomnětlivku. Jak ten kód byl? No tak, vím, že to bylo napsané na budově, ale ty vole, to poslední dvojčíslo bylo jaký? Hele, pamatuješ si doteď své ICQ číslo? Ale myslím, že jo. Já si pamatuju obě moje, co jsem měl. Pamatuju, no. Já ho nechci říkat, protože já nevím, co všechno se přes to dá zjistit. Spousta věcí. Já jsem nikdy nechápal lidi, co si nepamatují svoje telefonní číslo. No, tak ty si nepamatuješ svoje rodní číslo, takže... To máš pravdu, ale. Beze srandy, já vždycky tahám občanku. A já vím, že v tom je systém. Já vím, že to můžeš vydedikovat podle data narození a to. Já vím, no. Ale to neznamená, že si ho pamatuju. No, musíš potom jenom vlastně to čtyřčíslo, že jo, tý pojišťovny, no. Na problém konci. Je, že telefonní číslo používám nebo dávám lidem mnohem častěji, než moje rodné číslo. Oh. Já mám třeba na telefon skvělý číslo na zapamatování, ale na druhý simce mám číslo, který si vůbec nepamatuju. To je takový to 1-1, 1-1, 1-1-2. No tak ty jsi to prozradil všechno, no. Sorry, no, tak ti lidi budou volat. Já jsem přemýšlel, že si pořídím druhý telefon se simkou a že to hodím veřejně na svůj kanál, aby mě lidi mohli volat. Proč? Protože vždycky řeknu, když budeme něco nahrávat a během toho nám lidi budou moct volat s dotazama. Já vím, že jsi to vždycky v té hlavě měl takový trošku jiný, ale... Tak sorry, sorry, že... OK, OK. Vidíte lidi, neďák nestojí o interakci s váma. Já jo? A pak kdo je tady antisociál, Ježíši Kriste. Samozřejmě, že to tam je obrněný a plný magorů. Není, tam není ani jediný voják vlv. Ne, ani jeden. Jo, tak to by se ti skvěle někde zaklínila noha, no to by bylo výborný. Jo, a byl ten pan Newton. Dělali pod takových potůčkách, jsem plával jako malej. Na Slovensku. Fuj, tady byl. Byli tam vždycky komáři a nějaký larvy a hnusy. Vůbec se to nechybí, věříš? No. No, tak. Tohle je přesně ono, no. To by přesně se sesunulo zrovna v ten okamžik, kdybys pod tím podplaval. Ty, to jsou nějaký školní kuchyni, ne nějaký várnice, nebo... Jo, no. A je. No takhle vypadala naše školní jídelna na základce. Počkej. To by vůbec neslyšel. Pš. Slyšíš? To je Hotline Miami. No tak proto neslyší, no to je docela blbý, no. A takový jako, že zrovna tam není oplocení, tak si sedne zrovna zádama tam. To je ale... Tyjo. Bych jako nečekal, že takhle Blastovost dvojice bude reference na náhodnou indie hru. Tak já to slyším hodně utlumeně, tudíž nevím, takže... Já taky, no. Don't make a fucking sound. Hands up. Jo, tak jako dává smysl, no, proč neslyšela Ellie, jak se tam vynořovala. Zatracený PSPčko, nebo Vita, nebo co to je? To bude Vita. Ježiši. A nejspíš mohla přežít, kdyby neudělala takovou kravinu. Jo, nejspíš jo. Proč se neotřela do ní? Jo, zkoumáš jo. Jako první věc.
No, no, hele, Hotline Miami. PS Vita. Ty jo, to je detailní model té konzole. Ne teda detailní textura obrazu, ale... A tak ono zase jako na tom modelu... Na tom modelu to nebylo asi zase tak složitý. Nebo použili... No? Nebo použili nějaký generický model, co se mi dává developerům k dispozici. Víš co, třeba by ho použili jako do UIčka, když chci ukázat jako ovládání té hry, tak aby měl ten model k demonstraci k dispozici a na to využilo takhle. Ty vole. Upřímně, hele, umřít během hraní videoher nezní tak špatně. Tohle je ta nejčervenější místnost, co jsem kdy v životě viděl. Jo, no. Mně se strašně líbil takový ten vtip od Izera, že co byste chtěli slyšet jako... Vyslovuje se to Izer. Jako poslední slova, jo, na pohřbu. Ty ve, on ještě dejchá. Ano. To je zvláštní. Ale je pravda, že tohle jako dost Naughty Dogovsky, no. Takovýhle věci tak oni můžou, no. No tak když je platí Sony, no tak... Někdo byl asi velký fanoušek Hotline Miami v Naughty Dogu, no. Ale jo, tak to chápu, ale vem si, že vlastně od Naughty Dogu jsou všude reference na PSko, že jo? To je jedna hra, kterou já nemůžu hrát, protože sklepání ty kamery se mě vyloženě dělá na blití. Z čeho? To Hotline Miami? No. Ona se tam jako chvěje kamera, problikává pozadí a mě se s tou dělá špatně. Víc než z nízkýho FOVčka. A není to vypnout? Ne. Aha. Já vím, že i Total Biscuit s tímhle měl strašný problémy. Já nevím, já jsem to nehrál, takže... Já bych to rád hrál, no, ale nemohl jsem, protože jsem mu toho zvracel. Hele, ale já jsem měl podobný případ u Kotoru dvojky. Kdy se mi nevím proč, si z týho prostě po chvíli začal dělat strašně špatně. Kotor dvojku si s tebou někdy chci v budoucnu zahrát. Tak já jsem dohrál na CRTčku, je možný, že to CRTčko mi nesedlo. Okej, to stačí pro dnešek.